Jistě, no tahám je to. A když budu na tady to, tak to se musím nadechnout hodně, protože tady už se nemůžu. Ano, správně a musí se nadechovat až po těch dvou. Výborně, tak to víme. Takže jdeme, začneme tou jedničkou, jo? Začneme tou jedničkou. Tak jdeme, hezky rovnej to nasadit pěkně a hrajeme, je to nota celá a ta se hraje na kolik do? Na čtyři. Správně, takže jedeme, jo? Tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Výborně, dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři, raz, dva, nemá to chybu. Tak teď uvidíme, jak nám bude ta dvojka, jo? Tak tam se nebudeme, jak si říkala, nadechovat, jenom nasadíme jazykem. Jdeme, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Dva. A víc nasadíme jazykem. Výborně. Tři, čtyři. Ano, výborně. Tady šlo o to, aby si ty tady tu notičku krásně nasadila jazykem. Poprvé si ti to moc nepovedlo, po druhý už to bylo o něčem jiným. A už bylo ono, jo? Musím tam jakoby malinká pauzička. Jo, mezi těma notičkama. Ale můžu říct, že si úkol splnila na jedničku s dvouma hvězdičkama. Co to znamená? Že se budu dát. Jdeme dát. Na příští hodinu. Nebo ty už to měla taky, viď? Věci dvě, že jo? Vidím tady, že už tady máš doznačení. Tak dělala jsi i dvojku a tady to, tuhle stránku, dělali jste znakou? To nacvičovali? Ne. Nenacvičovali? Ne. Ne? Tak to bude na příště. A ještě k tomu něco přidám, protože my se příští týden zase bohužel neuvidíme, jsou jarní prázdniny. A uvidíme se až potom, jo? Tak, tady máme A, je to to A, neboli ta naše andůlka, víme už, jak se hraje. A opět tady máme jeden tón, druhý tón. Pojď to schválně zkusit, já si myslím, že tu jedničku ti ani nebudu... Ano, na dva prsty. A zkusíme tady tu jedničku, protože to zahraješ i, když to doma cvičit nebudeš. Myslím si, že tam je druhý. Zase opět tady nedýchám, je to jako ten případ u toho Honzíka, jo? Tak jdeme. Jako tam jako... na tý... Ano, jako na té první stránce, správně. Tak jedeme, jo? Do břicha dýcháme. Tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Raz, dva, to je pomlka. Čtyři. Dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Výborně. Dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři, no podívej, tady akorát ti trošku nevyšel ven, ale já se zahrál pěkně, super. Tak, a teď tam máme dvojku a tam, pozor, už střídáme andulku a Honzíka. Ale předtím, nebo mezi těma notama se nenadechujeme, to je ono, to je umění. Takže se... to je skoro stejně jako tohle. Jako tohle, ale už musíme ty noty střídat. Já ti předvedu, dívej. Začínáme kterým? Andulkou, tak tohle je Honzík. No jasný. Tak a jedeme, jo? V klidu. Tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. A dál A. Dva, tři, čtyři. Počítáme, pomlka a začínáme Honzíkem. Připravím si ho. No jistě, jako kukačka. To je totiž už takový jakoby trilek, víš? Ty už nevíš ani, že je to trilek, ale nevíš, že je to trilek a vůbec, že se to povedlo. Tak, jasný.
Jo? Tak jdeme tady od toho Honzíka, to je sranda. Tak jdeme tady od H, od Honzíka. Teď už zkusíme netrilkovat, jo? Jestli to bude. Tak, 3, 4.